Věhlasné civilizace povstávají a zanikají. Ale jejich odkaz zůstává zachován dodnes. Carthaginians were a curious mixture of genius and practicality. The Arabic-speaking world led the rest of us when it came to science. Seznamte se s předky, kteří formovali naše moderní životy. Vzestup civilizace od neděle 3. září na Viasat History.